Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu V-Talku. Dnes s Peťkou, naší produktovou specialistkou, se podíváme na náhražky, na alternativy cukru. Peti, je spoustu různých syrupů, ať se jedná o javorový, agáve, kukuřičný. Lidé si je rádi přidávají do kaší, do ranních cereálí. Sladí opravdu zdravě? Tak, já bych v prvé řadě chtěla říct, že my jsme si velmi zvykli na sladkou chuť a nikdy v historii jsme nebyli zvyklí tak moc sladit jako dnes. Takže pokud si tady dneska řekneme o nějakých náhražkách cukru, tak to bude opravdu jen tak, aby lidi konzumovali výjimečně a ne, že každý den budeme něco něčím přislazovat. Zmínila jsi nějaké syrupy, tak například agávový syrup obsahuje asi tak 3/4 fruktózy. A my víme, že fruktóza v nadbytečném množství může být velkým problémem pro tělo, může se ukládat do podoby tuku v těle, takže agávový syrup nemůžu úplně doporučit. O něco vhodnější je syrup javorový, který má jenom tak asi 1/3 fruktózy. Ale máme na trhu velmi zajímavý syrup, a to je čekankový, který je složený hlavně z inulínu, vlákniny, která má ještě prebiotický efekt pro tělo, to znamená, že slouží jako výživa pro probiotika, střední bakterie. Má velmi nízký glykemický index, velmi nízkou kalorickou hodnotu, dokonce má i takovou vlastnost, že v některých receptech může nahrazovat pokrmový tuk. Takže čekankový syrup se zdá být teď jako velmi vhodné sladidlo a jenom doporučuji vybírat čekankový syrup bez sukralózy. Tak teď už víme, jak je to s těmi syrupy a je něco, čemu bychom se měli opravdu vyhnout. Určitě nedoporučuju konzumovat vysoce fruktózový kukuřičný syrup, high fructose corn syrup, který se vyrábí vlastně z kukuřičného syrupu, kde je záměrně přeměněna určitá část glukózy na fruktózu. A jak jsme si řekli, fruktóza nic dobrého pro naše tělo ve velkém množství, přispívá k zvýšení LDL cholesterolu, snížení HDL cholesterolu a hlavně i vytváří v těle prozánětlivý stav, takže určitě ne vysoce fruktózový kukuřičný syrup. Potom bych se vyhla umělým sladidlům, jako jsou sacharin, aspartam, sukraloza, která jsou velmi kontroverzní. Uvádí se, že můžou narušovat střevní mikrobiom, přispívat k inzulínové rezistenci a dokonce teda potom cukrovce druhého typu. A určitě ne cukr jako takový, sacharóza v cukřenkách, který najdeme. A potom trošičku kontroverzní je kokosový a palmový cukr, kde ten, musíme to brát pořád tak, že to jsou cukry o něco obohacené, o nějaké fitonutrienty, minerály, vitamíny, ale pořád je to cukr, takže to s nimi nesmíme přehánět. A to samé třeba stévie, tam je perfektní sušená, drcená rostlinka stévie, už o něco méně vhodnější jsou potom rafinované produkty, které často obsahují nějaké emulgátory. Takže chápu a myslím, že i jako všichni, že s cukrem tady opatrně, ale já sama mám ráda ranní kaše a přidávám se do toho spoustu ingrediencí od kakao, maky a tak dále. Kdybych si chtěla něčím přislevit, tak nebo dětem, co tedy doporučuješ, po čem máme šáhnout? Úplně skvělé by bylo zůstat jenom u ovoce, to znamená sladit ovocem, ale samozřejmě máme tady díl na hrašky cukru, takže já bych tady volila med. Jo, med, pokud ho nezničíme nějakým dlouhodobým tepelným zahřevem, tak si zachovává enzymy, vitamíny a je perfektní čekankový syrup, který jsem zmínila. A ještě velmi zajímavými náhražkami cukru jsou alkoholické cukry, a to xylitol a erytriol. Ty erytriol vůbec nenarušuje trávení, střevní mikrobiom, má téměř nulovou kalorickou hodnotu, ani nezvyšuje glykémii. Potom xylitol dokonce může zamezovat růstu zubního povlaku a tím pádem tvorbě zubních kazů. Takže velmi zajímavé náhražky cukru, hlavně pro lidi, kteří drží třeba low carb dietu. Peti, a já sama někdy využívám lukumu a jakon. Jak jsou na tom tyto produkty? Určitě, Merci. To jsou vhodné, já bych je přirovnala k čekankovému syrupu, vhodné náhražky, sladidel, je možné je přidávat do kaší, kam se ti prostě hodí. Děkuji. A jak jste na tom vy s alternativy cukru? Používáte nebo jste cukr free? Napište nám do komentářů, budeme rádi.